poslední době vás zveme na kulturní akce především do školicího centra Koruna, které je v době rekonstrukce kulturního domu Říp jeho takovým nástupcem. Ale nejen v Koruně se udávají a dějí kulturní akce. Ožívá také Kino Sokol, které připravilo na květen vystoupení skupiny Skety. A my si o tom řekneme něco víc. Pojďte si to poslechnout. U mikrofonu máme jednu z pořadatelek a té se ptáme, na co se můžeme konkrétně těšit. Tak naše město se může těšit 17. května na a kapelu Skety, která vystoupí v Roudnici vůbec poprvé a vůbec poprvé v Litoměřickém okrese. Tento vokální soubor vlastně zní jako několika hlasí, jsou sbor s kapelou a hutnými bicími. Takže vlastně to všechno zní v podání 6 lidských hlasů. Jaký repertoár hraje tahle kapela? Tahle kapela hraje vlastně jazzové skladby, přijaté jazzové skladby, popovou muziku, zároveň vlastně mají svoje vlastní skladby a to všechno jim připravuje, píše v aranžích i Petr Weisar, který je čerstvým držitelem Českého lva za nejlepší hudbu. Pardon, jak jsem se před časem dozvěděl, tak ta kapela sklízí úspěchy nejen u nás? Ano, sklízí úspěchy po celém světě. Vlastně v roce 2014 vyhráli významnou soutěž v Grazu Vocal Total a vlastně v jazzové kategorii se staly absolutními vítězi a získali tak 4 nominace na prestižní vlastně cenu Kara americkou. Ta kapela bude zcela bez pochyby zajímavá. Kde si můžeme koupit vstupenky? Zájemci si mohou koupit vstupenky v síti Ticketstream na www.ticketstream.cz nebo si zájemci mohou vstupenky vyzvednout v první cestovní v Jungmanově ulici v Roudnici nad Labem či tady v Kině Sokol. Děkujeme a budeme se těšit. My se také budeme těšit 17. května od 19 hodin v Kině Sokol pořádá tělocvičná jednota Sokol za finanční podpory města. Čemuž díky.